Pohlednice Česká. Uvádí Suché skály. Nad údolí Mizery, na samém okraji Českého ráje, nad obcí Malá skála vyčnívá vysoko nad lesy skalní hřeben, z dálky připomínající dračí hřbet. Jedná se o přírodní památku a jednu z dominant Maloskalska. Suché skály, dříve též nazývané Kantorovy varhany, jsou od roku 2000 národní přírodní památku. Tento krajinářsky atraktivní skalní útvar ve tvaru skalní zdi je v Čechách poměrně vzácný a spolu s blízkým Pantheonem je součástí Ještěcko-Kozákovského hřbetu. Ale vraťme se o 100 milionů let zpět, do období křídy. To zatím naposledy zaplavilo českou kotlinu moře. 20 milionů let zde pak docházelo k ukládání mocných vrstev usazením pískovce, později spojené pevným křemitým tvarem. Například nedaleké Hruboskalsko pochází z mladšího období a jeho pískovce tedy mají méně pevný tmel. Z tohoto důvodu horolezci do skaláků po dešti nemohou, ale na suchých skalách díky jejich tvrdosti mohou lézt i za vlhka. Ale zpět, jak k tomu vůbec došlo? Při alpinském vrásnění došlo k pohybům podél Lužického zlomu. V oblasti dnešní Malé skály byly vyzdvižené spodní vrstvy křemenných pískovců, tektonicky rozlámány a vztyčeny do polohy rozeklané skalní zdi. Vztyčená skalní kra tvoří jediný skalní hřeben, který na pravém břehu jezery, jakoby ta jej přetínala, pokračuje Vranovským hřebenem směrem k Frýdštejnu. Skalní hřeben je dlouhý skoro 1 km a jeho největší šířka je 80 metrů. Jeho nejvyšší stěna je vysoká též úctyhodných 80 metrů. Horolezecká historie suchých skal je oproti historii jejich vzniku opravdu mladá, za to ale velmi pestrá. Skály byly navštěvovány od roku 1893 německými lesci z Liberecka, kteří dokázali vystoupit na nejvyšší vrcholy skalního hřebene, jako například Ferdinand Zikmund s bratry Matouškovými, Velikál a další. Od roku 1903 zde působili lesci kolem horolezce Rudolfa Kaušky. V roce 1922 znovali lesci z Drážďan dosud nedostupnou věž Milana Špic, později zvanou Samotář. Ve 30. letech 20. století zde pravidelně lezli liberečtí Němci, ale i Češi z Železného Brodu a členové Pražského klubu alpinistů. Dokonce i během druhé světové války se na suškách Chile lezlo, jak o tom svědčí množství prvovýzkumů. Další vlna nových cest vzniká až v 60. letech 20. století. Hlavním tahounem dění na suškách byl od roku 1962 rodák z Frýdštejna Tupla, který s různými spolulezci vytvořil desítky pěkných logických a dnes již klasických cest. Ty byly v 80. a 90. letech doplněny sportovnějšími směry z dílny Slaniny, Šilhána
Josefa Rankonce, hejtmánka Čady, Roubíčka a mnoha dalších. Skály se dodnes hemží jak rekreačními, tak profesionálními horolezci. Jsou zde ale také vytvořeny cesty pro turisty a ti, co se nebojí, si mohou skály slézt alespoň pomocí instalovaných dřevěných šepříků. Pokud tedy nejste horolezci, nebo jdete s dětmi, můžete se vyhnout dřevěným žebříkům a skály projít po stezce z druhé, tedy severovýchodní strany. Ve skalách sídlí poštolky, ale byl tu zaznamenán i sokol stěhovaný. Ale ten tu již zřejmě kvůli značné koncentraci horolezců a turistů asi už nehnízdí. Pojďme se tedy proletět jak ptáci. A vychutnejme si pohled z hora na malou skálu, kde skalní masiv za řekou Jizerou pokračuje až nahoru k Frýdštejnu. Vidíme skalní vyhlídku nad Jizerou. Dále novogotický letohrádek, který nechal v roce 1826 postavit František Zachariáš Rémiš na místě původní hradní kaple. Letohrádek má podobu kaple a najdeme v něm hradní kavárnu a galerii. Dále pak pozůstatky skalního hradu Branov, v němž František Zachariáš Rémiš zbudoval panteon. Bohužel Rémišovi nástupci nevěnovali Vranovu tolik pozornosti a tak mnoho z toho, co tvořilo někdejší panteon, podlehlo zkáze. Ale vraťme se k suškám, jak jim tady říká snad každý. Proleťme se nad nimi, jako bychom byli ptáci. Vnímejme jejich nádheru, majestátnost, ale i křehkost a pomíjivost. Ale také hrdost, s níž dominují okolní krajině Maloskalska. Představme si, jak museli působit v dávných dobách majestátně, když kolem na kopcích nebyly lesy. Byl to opravdový dračí hřbet vystupující z krajiny. Malé české Dolomity.